Chci žít u své matky. Myslím, že by se k tomu nejdřív měl vyjádřit tvůj otec. Vezmu tě na stanici, tam si ty, já a tvůj tatínek hezky sedneme a popovídáme si, kdo kam pojede, jasně? Vy jste otce zatkli? Proč? Zabil psa, bydlení. Tak o tom si taky popovídáme. Ale ty prevíte, buď to uděláš, co po tobě chci, nebo tě budu muset vzít tam... Kurva! Proč mluvíte sprostě? To už jede, vlak už jede. Ani se nehni. Uvízl jsem ve vlaku. Staví to v Ditford Parkway. A tam někoho pošli s autem. Tomu chlapkovi řekni, že toho kluka už máme, jenom to bude ještě chvíli trvat. Posadíme se, ano? Zapadni tam. S tebou to fakt není lehké. Kristofre. Klid, Kristofre. Nedovolím mu, aby ti ublížil. Moc mě mrzí, že jsem ti neukázal ty dopisy. Moc. Slibuju, že už to neudělám. Kristofre. Kamaráde. Prosím.